Dnes si společně připravíme pečeného mořského vlka se středomořskou zeleninou a bramborovou kaší s olivovým olejem. Jako první si připravíme ty přílohy a teprve až budeme mít hotové ty přílohy, pustíme se do přípravy ryby. To je jednoduše z toho důvodu, že připravovat rybu je vždycky lepší až nakonec, protože kdybychom ji připravili moc dopředu, tak by se nám přepekla, vysušila, nebyla by dobrá. Je lepší věnovat se na začátku těm přílohám a potom si společně hezky pěkně v klidu upečeme krásného mořského vlka do křupava, aby zůstal šťavnatý. Začneme tím, že si do pánvičky dám stroužek česneku. Česnek trochu orestuji na olivovém oleji. A jen co se česnek spění, tak přidám papriky. Tady to již jsou upečené, oloupané papriky. Přidáme cuketu, kterou orestujeme jako první. Můžeme hned i osolit a opepřit. A mezi tím, co se nám restuje ta cuketa, tak si nakrájíme papriky. Ty papriky jsou upečené a oloupané. Jak se pečená paprika připravuje, tak na to se můžete podívat v naší kulinářské akademii, ale v rychlosti to zopakuju. Jednoduše potřeme ty papriky olejem, upečeme je při nějakých 220-230 stupních v troubě a potom je potřeba ještě zapařit. Dáme třeba do igelitového sáčku a díky tomu, jak se ty papriky zapaří, tak jdou potom i velice snadno oloupat. K té cuketě přidáme papriky a dokončíme ještě olivami. Samozřejmě ta pečená paprika a ta cuketa, která nepotřebuje moc dlouho tepelně upravovat, nám pomůžou v tom, že ta zelenina je hotová velice rychle. A vlastně je to i žádané, abychom měli rychlou zeleninu, která nebude rozvařená, ale hezky křupavá. Já už to teď vypnu. Přidám pár lístků bazalky. Prohodím, zamíchám. Zeleninu máme hotovou. Můžeme nechat stát stranou a připravíme si bramborovou kaši. Do hrnce dáme mléko, trochu smetany. Přidáme vařené propasírované brambory. Dobře rozmícháme. Aby byla trošku krémovější, tak tentokrát místo klasického másla přidáme olivový olej. I kaši dáme stranou a pustíme se do pečení ryby. Já už tady mám hotové filety. Když si přinesete domů celou rybu, je potřeba ji vyfiletovat, pokud samozřejmě chceme servírovat ty filety. A jak přesně to udělat, se můžete podívat na naší kulinářské akademii, kde máme precizní instruktážní video o tom, jak filetovat ryby. Já už tady mám hotový filet. Jediné, co ještě udělám, takhle naříznu kůži, aby se mi lépe vypékala. Rybu okořením, osolím na kůži, na té straně masa i lehce opepřím. Do pánvičky dám olej. Kontroluji, jestli je dostatečně rozpálená. Ano. A vložím rybu. Vidíte, jak reaguje na teplo, což je mimo jiné známky čerstvosti té ryby. Můžete klidně trošku přimáčknout. A pečeme do křupava. Ideálně co nejdéle na té straně té kůže. Mezitím si ještě připravím rajčata, takže jednoduše načtvrtím. Po očku samozřejmě sleduju rybu. Připravím si taky kousek citronu, abych tu rybu mohl potom zakápnout citronovou šťávou. Stroužek česneku. A tady také vidíme, jak se na straně toho masa začíná pomalu zatahovat, začíná to pomalu bělat, to maso. To znamená, že ryba bude brzo propečená. Ještě chvilku počkám. Mám to stažené na nízký plamen. Otáčím. Tady v ten okamžik přidávám stroužek česneku, aby mi rybu provoněl. Krátce opékám, přidávám bazalku, která tu rybu taky provoní. Rajčata. Zakápnu citronovou šťávu a vypínám.
Tak, pustíme se do servírování. Máme tady hotovou bramborovou kaši. Potom zeleninu. Papriky, cukety. A nakonec samozřejmě rybu. Dokončíme tím výpekem z rajčaty, česnekem a bazalkou. A já bych ještě určitě doporučil nakonec zakápnout trochu olivového oleje a můžeme dozdobit hezkým lískem bazalky. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že si tady ten recept na mořského vlka vyzkoušíte. Mořský vlk je určitě jedna z nejlepších ryb, tak to stojí za to. Dobrou chuť!